Vítejte zpátky. Ten pozdrav nikdy nezestárne. Nejhorší pozdrav ever. No, dneska to bylo docela krušné. No a dneska nejela hra. Myslím, že jsi si říkal, oh my fucking god. Co se děje, že by už tu odstřelili něco. Taky jsem dneska psal 3 testy. Ten třetí, to už jsem byl absolutně vysílený. Takže jsem místo toho, abych začal popisovat extravilán a intravilán, tak jsem to začal kreslit. Tak normálně jsem tam kreslil domečky, stromečky, rybníček. Rybičku jsem tam nakreslil do rybníčku a pak potom jsem to popsal. Toto je extravilán, toto je intravilán. Takže doufám, že si na mě teď kvůli toho učitelka nezased. No, když mám po maturitě, tak studuju a... Sorry, já už jsem byl vysílený, tak už jsem tam kreslil hovatiny. Ale je to dobře, já už jsem prostě neměl sílu na toto napsat. No, takže přišly zase nějaké ohlasy. Tentokrát teda, bylo to zajímavé, dostal jsem komentář, jaký mám názor na cancer. Teď teda nevím, jestli pravděpodobně myšleno to jako teď mainstream pojem, že se to používá v podstatě absolutně všude na všechno. A znamená to v podstatě rakovina. A je to názor v podstatě, když někdo to označí jako absolutně nechutnou věc, něco. Já nevím jak jako názor, co teď ode mě chceš slyšet. Jako nemoc je to super, ale jako označení něčeho, že by to byl přímo cancer. Nevím. Jako používat si výraz na označení něčeho, co to v podstatě neznamená, což je teď mainstream, si myslím, že je to celkem přehnané. Potom napsal Levi, nebo Levi, nevím teda, jak se to čte zrovna v tom jazyce, ze kterého pochází. A taky točí videa z 4K, teda Battlegroundy a takové věci a turnamenty. Takže mě to přišlo vtipné, že prostě mám i takové jakoby zahraniční fanoušky. Schválně jsem se díval, jaké národy mě sledujou. A docela mě překvapilo to pořadí těch národů, které mě sleduje. Kdo uhádne ten první národ, který mě sleduje jakoby nejvíc, tak u mě bude mít malou odměnu. Máte na to, než natočím další díl. A my se teda vrhneme do zase přípravy na dungeon. Jsem rád, že teda hra už jede, protože nejela, už jsem myslel, že to vypadlo jako kabot a že už se to nenastartuje. Respektive napověda nám poslala tady skvělé věci, vzorec velmistra, což je skvělé. A já vím, že tyto šperky mi nebudou stačit, jo. A já nemůžu používat 40 čtverky a v podstatě vůbec žádné šperky, které jsou dnes k dostání. A proto jsem vzal ty slabší. Na ně bude hůř předávat se magie, ale budou tam skákat nějaké základy. A ty základy jsou teď okolo 9 až třeba 11. No a maximum na patchu 1.6
Údajně mělo být 11 a o tom se říkalo, že to je předpad, protože potom hned po 1.6 udělali úpravu a snížili to na devítky, tuším. Ale já vím, že jsem viděl i 12. Já osobně jsem ji teda měl v ruce, takže můžeme používat i šperky typu 12. Absolutně nechápu, jak jsem k tomu šperku 12 přišel a vím, že jsem ho nepoužíval, protože to byla inteligence 12. Já jsem neměl ani tušení, že má nějakou hodnotu, takže měl jsem to jenom jako raritu na skladě. Ne, nemám ho. A už stejně to je jedno, protože teď jsou 44, že jo. Takže zkusíme udělat sérii a uvidíme, co vyjde. Samozřejmě bez knihy, nejsme donátoři. Surprise, motherfucker! To zabolelo. To zabolelo. Si myslel, že budou padat lepší, takové třeba 12, 13, ne? Fakt ne, mysl jedna? Fakt, tak toto je špatné. Seriously, ty dva prsteny jsou horší, než co mám teď. Really. Si myslel, že budou padat lepší, teda mě. Asi to bude vzhledem k levelu. Asi to bude vzhledem k levelu, tak jsem v rytý. Mana 37. Congratulations. No. To jsem myslel, že chytnu aspoň jeden třeba devítkový, osmičkový a... Zručnost mysl. Ouch. No. Takže to se nepovedlo. A mám taky nový úkol. Pokud projdu dungeon, tak to budu mít ještě trošku těžší, protože je tam Aaron. A normálně od něho můžete utéct, protože vy dostanete bublu. A já jsem dostal úkol, že mám přinést starý dřevěný prut přímo od Aarona, takže budu muset porazit i Aarona. A pokud ho porazím a donesu ten prut, tento quest mi někdo zadal, tak ten prut budu moct v podstatě zaměnit za jiný prut, který se bude hodit mně. Takže asi tak. Denied. Great. No, vypadá to, že šperky se povedly. Denied. No, to dvakrát rupl. Třetí už snad nerupne. A odolnost jedna, inteligence jedna. No tak aspoň náhrdelník, no, vyměníme. Wow. Vůbec jsme si nepolepšili, to jsem myslel, že budu mít šperky, se kterými vystačím. Vypadá to, že vůbec ne. To je špatné. Jelikož zase mi přišlo spoustu pošty, tak ji rozdělám a tím to asi skončíme. Udělal jsem jinak jeden level. Splnil jsem ještě ty a už mám teda připravený fragment duše. Tady teda přišly penízky, které se budou postupně hodit. Určitě. Aspoň na ty šperky, kdyby někdo měl. Vím, že ty šperky ze starého peče prodávali lidi za úplné šušně, to bylo tak 50 100 stříbra, ale teď už to nemůžu najít, no bohužel. Takže vybereme, co jsme prodali. To je super. 11 zlatých, perfektní. Říkám, ty slzy, ty jsou zlaté na vydělávání peněz. Takže designér nám poslal a voudere, dobře. Takže od Genetu se už nemáme, on se nasral, že nechci hulkovat, že mu nevyšla ta past s tou hulkou, takže od toho už tu nemáme nic.
Takže první rozpečetíme tu první, ta nám přišla trošku dřív. Oh. Takové... Oh. Ten prud je krásný do 94. Ten prud je velice, velice pěkný. To je v podstatě jako zhruba tak plus 20. 34 nebo 19 38. 20 goldů, holy shit, what the co s tím mám dělat? Menší pozornost, come on, raz někdy padk 1 6. Za prvé, ten prud je 40. On je nádherný, úplně skvělý. On je prostě to nejlepší, co bych prostě si mohl absolutně přát. Protože už jenom kdybych měl i třeba o 2 stupně, o 3 stupně, i o 4 stupně horší ten prut, než je tento, tak bych si s ním asi do té 70 v pohodě vystačil. Neskutečný průšvih je, že je to 40. Je to 40 prut. A 40 pruty nebyly. Byly, myslím, že ani nebyly PvPčka v tom úplně prvním peči. Teď si nejsem jistý, ale myslím, že se teprve hovořilo o tom, že jakoby budou přidané PvP zbraně jakoby za ty Osirisy a takto a za světovody. Takže tuším, že to bylo jakoby. A přidali to, myslím, potom, ne, pláště ještě nebyly, a pak až byly pláště. No, asi tak nějak. A já jsem, myslím, byl, hrál v té době, kdy byl ten zlom, jak přidávali ty zbraně pak, tuším. Takže asi ani 38 bych nemohl navléct na to 40, takže vzít si to vezmu. To určitě. Pokud samozřejmě Voudere pošle to, že to chce zpátky, tak mu to pošlu zpátky. Což teda, jo, bych si to rád nechal, že jo. Ale na videu to asi, to by mi asi neprošlo. Já to nemůžu vybrat jenom s penězma, takže já si tu poštu asi nechám takhle, jestli to takhle líbí. Je to takový suvenýr zarámovaný. Je to krásné, je to opravdu nádherné. To prostě, chtěl jsem jí poděkovat za to, že vůbec někdo prostě, nejenom, že jakoby mi něco pošle, ale jsem strašně věčný za to, že prostě se podívá na to video a ještě prostě stráví v té hře ten čas, aby naťukal nějakou poštu. Tak jak předtím vlastně lidi i teď vlastně posílají, takže vlastně si najdou ten čas a pošlou ještě něco. Vzhledem k tomu, jaká tu je teď komunita, jak jsem si tak díval, tak prostě přišel nováček a chtěl prostě pár stříbra tam prostě na něco. A prostě ti hráči absolutně, nebudu jmenovat kteří, ale každý si domyslí, kteří očividně na sobě mají ekvipy a určitě by je třeba 10, 20, 500 stříbra, možná i pár goldů vůbec neubylo, tak prostě absolutně tam seřvou v all chatu a potom prostě takový hráči ani tam nebudou chtít hrát, jo, když si takhle k ním ostatní chovají. To samé prostě, jak přijde hráč po x letech a zeptá se, jestli ta hra má ještě smysl a tak to. A tam jsou hráči na tom forku, i teď prostě po pádu hry je pár hodin a už se tu prostě šrotí x nabídek a bla bla bla, jo. A ta hra jakoby na to všechno dost jakoby žije, se mi zdá. Jo, jasně, není tam tolik hráčů jako kdysi. Ale to není řečeno, že jich musí být tolik, aby se to lagovalo a všechno. Podle mě to je ideální stav, co je aktuálně, jo. Takže já nevidím vůbec žádný důvod, proč by prostě
hráč nový nebo hráč, co to kdysi hrál, nemohl prostě znovu začít hrát. Takže kdyby byli někteří hráči, někteří rytíři a podobně příjemnější k ostatním hráčům a nováčkům, vůbec by to nebylo na škodu. Celkově v globále k ostatním hráčům. Jsou jenom hráči, kteří se tu půjdou pohádat, jo, takže. Ale to už je jiná. To bych o tom mohl kecat zase jindy. Takže neskutečně děkuju, ale zřejmě to nebudu moct tady platnit, no. Do toho 70. levelu budu muset najít jinou zbraně. Money, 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 Shit. money, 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 Jinak money, money, nevím, money, teda money, money, v jaké money, době jste motherfucker. hráli, ale já si moc dobře pamatuju, jaké byly ceny kdysi. Už teda k tomu překvapení, děkuji designérovi, co ještě poslal. A toto nebudu potřebovat, protože teď jsem všechny ty svitky zrušil. Ano, nebudu to potřebovat. Zničil jsem ty svitky, takže toto bych měl pouze v případě, že už posílím kouzlo na magickém předmětu. Takže bych vzal třeba tento a zkusil bych tam dohodit magii. Nebo bych vzal ty ruce a dohodí magii, ale pokud to je normální věc nebo šperk bez magie, tak já to z toho nepřevedu, takže. Ale hodí se to na prodej. Já nevím, za kolik se alchymisty prodávají. Alchymisty nejsou. Interestingu. Tak já tam dám, já nevím, třeba za 9. Ono se to prodá. Stejně padá jako vy z orku, takže. Ty si nechám teda. A mám docela dost učedníků, což je fajn. Teda, ať se dostanu k těm penězům, tak ten úkol je od toho, teda v tom dungeonu, abych přinesl ten prut a v podstatě já pak budu odemknu si možnost koupit prut s takovýma vlastnostma, jako byl v podstatě kdysi možný. Zjistil jsem si magie, jaké byly. Samozřejmě nemůžu mít na prutu 36 kryt, jako bylo kdysi a podobně. Ale ošefoval jsem si to tak, aby prostě tam byla nějaká standardní, no standardní, dobře, tak teď kecám. Je tam nadstandardní 1,6 magie, protože kdysi se v podstatě na magiích tolik nebazíroval. Jestli si vyjedete staré screeny, tak někdo prostě mohl mít hodně luxusní plus na prutu třeba a měl tam koncentraci třeba jenom 8, jo, a měl to 5 z 5, vůbec ho to nesralo. Dneska se hlavně teda bazíruje na magie, když si to tak ani nebylo, no. A určitě teda udělal ten dotyčný skvělou práci. No a já vzhledem k tomu, že spoustu fanoušků je ke mně hodně takových hulkových, protože viděli, že jsem si trápil s hulkama, tak přinesu právě že starý dřevěný prut, pokud u toho neumřu, a ten vzhled se hodí v podstatě na ten prut, který odkoupím teda ještě za cenu, která byla na 1,6, což teda na 1,6 by ten prut stál asi okolo těch 1 gold 550, tak nějak. Tam se hodně i na stříbra jelo, jo. A jinak, co se týče goldu, tak za peníze, co mám teď, bych koupil asi tak
Plus 20 prut nebo plus 21, jo. A to mám ještě 20 gólů v poště, jo. Protože, co si pamatuju dobře, tak první 24, co se prodávala, co se teda vydražila na serveru, tak se prodala za 75 goldů. A no a teď za to koupí tak Elena náhrdelníka na Luka, a to ještě hodně slaví teda. A tak to bylo prostě nejlepší brnko, no, na serveru. Byl to dvojchar, myslím. Luk var. A teď nevím, jaký to byl efekt. Když se efekty samozřejmě nepsali vedle toho, což byl docela vídr, protože každý vám řekl, že to je efekt prostě co chcete. Jste se ho zeptali, jestli je to voda, a on hodně kýval, aby to prodal. Nebo jste chtěli tox, tak jste se ptali, jestli je to tox. A jo, pak jste zjistili, že to je blesk jak svině. Měnit se to nedalo, takže jste to mohli prodat. Nebo věci se jenom měnily kvůli efektům. I třeba za horší věc, ale s efektem, který jste chtěli. Jo, staré dobré časy. Takže teď mám absolutní jmění. To nevím, no. Já mám víc goldů než levelů. To je strašné. Takže neskutečně bych za to chtěl poděkovat, protože určitě mi to hodně pomůže. Ale nevím, jestli teda to přežiju, no. Co se týče věcí, tak potom asi, když teda mám tolik peněz, tak bych si mohl koupit brnění. Protože já bych to měl brát i k tomu, co jsem si vydělal v podstatě i sám trošku. Protože na 1.6 nechodili náhodné pošty s 20 goldama a prutama plus 20. Já to beru na převod jakoby na 34, takže vím, že je to 18, ale tady prostě bych třeba mohl jít podívat se a tady bych si mohl koupit třeba botky. 150 stříbra, pecka. Asi koupíme botky. A si ruce koupit. A čepku jsem chtěl tu královskou. Nebo jak se jmenuje. Boty z ebenového dřeva. No, 31 staré, z patku 1.6. Ale 2 goldy to není cena. To není 1.6 cena. Mně to přijde neskutečně drahé. Jako chápu, že jsem teď dostal neskutečné peníze. To jako chápu. Ale zase na druhou stranu jako nechci, abych dostal od vás peníze a prostě pak jste viděli, že to utrácím prostě zbytečně za blbosti. Kdyby to bylo za tak gold ještě 700, tak neřeknu. A toto se mi zdá hodně. Berte, že je to do 64. A toto je do 58. Takže v podstatě tady mám ještě lepší magickou obranu. Jo. Tady mám 23 a tady mám 26. Takže tyto boty jsou v podstatě lepší. A mám desítku dole a tady mám dvojku dole. Desítka to je tak předpatch, no, 1.6. To by ještě tak zežral, no. A ruce. Ještě koupit ty šlechtice ruce. Asi koupím ještě šlechtice ruce. Se podívám teda, co tu mají celkově na kouzelníka. Asi budu muset zebrat ty šlechtické ruce, no. Co tady jsou za ruce? Ne. Co čistě magické, to bych teda moc ne to. Šlechtická roba. Toto bych chtěl jako vzhledovku, toto by bylo perfektní. Takže já si koupím. Samozřejmě vzhledy nebyly, ale
A tuto jsem chtěl přesně tuhle tu jako no jako nasadit si na palici. Myslím, že nejde kupovat, přesně tak, takže tu si koupím taky. Já jsem chtěl vždycky vypadat jako kouzelník z Vala. A ty čepky byly prostě symbolické. Ty čepky byly na patku 1,6 symbolické. To se extra převádělo vlastně přes přihrádku na Derion, aby prostě ten dotyčný vypadal jako z druhého národa. To ještě se platili za to neskutečné peníze jenom za to, že ta čepka nebyla klasická z toho. Takže toto máme. Samozřejmě nemůžu si to vylepšit a bude mi to muset někdo předělat. Proč? Protože v patku 1.6 to taky tak fungovalo. Ale díky toho, že jsem v klanu obchodníků, tak v podstatě můžu docílit tohoto efektu. No nic, já se s váma rozloučím, už víte moje plány a příští díl bude s největší pravděpodobností už Dungeon.